Šéfkuchař In Catering Group, kde brzy oslaví své 20-leté výročí působení. Za tuto dobu vařil nejen pro spoustu státníků a významných světových osobností, ale také obsluhoval anglického krále, protože jeho jídla jsou vidět v tomto filmu od Jiřího Mencla. Má na starosti 40 kuchařů na svých provozech, ale je typickým příkladem přísloví. Kovářova kobyla chodí bosa. Když už doma vaří, tak dětem krupicovou kaši, ale svou rodinu nade vše miluje. Jako člen Nestlé Culinary týmu by chtěl na kuchařské olympiádě dokázat všem, kteří ho v gastronomii něco naučili, že to bylo dobře vynaložené úsilí. To je Jiří Zeman. Jirko, děkujeme za pozvání do této žižkovské restaurace Sousto. Jsi tady také šéfkuchařem? Jsem tady šéfkuchařem a jsem šéfkuchařem na spoustě místech, nebo respektive našich místech, kde máme my pobočky, protože poboček máme několik. A v rámci naší firmy In Catering jsem vlastně šéfkuchařem celé společnosti. Takže je to tak, že jsi spíše takový manažer? O, děkujeme. Tady jsem si dovolil, aby jsme neseděli u prázdného stolu, ale měli aspoň na něco hezkého se koukat. Hned nám můžeš představit, co jsme teda dostali. Tady jsme dostali trhané maso, takový tatarák z trhaného masa a tamhle máme kozí sýr. A tady slaniny. Kamkoliv, no přede mě asi ne. Úžasný. Kamkoliv. To jsou naše takové chlouby tady v té restauraci, protože žižkovská restaurace Sousto je staročeská, ale my to máme pojatý, aby to bylo moderní. Takže jsou tady staročeské recepty, ale snažíme se, aby byly jako moderně pojatý. Takže tady máme třetinku pivní slaniny, tak aby jsme se tady nenudili. Tak máme co zobat. Super, určitě ráda ochutnám. Pojďme se vrátit teda zpátky k tobě. Ty jsi zmínil, že jsi teda šéfkuchařem In Catering Group na celé společnosti. Je to spíš, že jsi takový manažer. Dostaneš se vůbec ještě k vaření? No, měl bych mít manažer, ale jelikož si to klienti vyžadujou a vyžaduje si to i vlastně systém, který máme nastavený, systém vaření, tak nemůžu v kuchyni nebejt. Samozřejmě chci u toho bejt a chci vědět, co se jako na kuchyni děje. A myslím si, že spoustu věcí se mě týká. Třeba takovou svíčkovou syrát vařím sám, no, ač bych asi neměl. Já jsem právě slyšela, že jsi odborník na svíčkovou. Tak teď se nabízí za mě otázka. Jak se teda správně vaří svíčková? Protože jsou dvě skupiny lidí. Jedna říká, že se peče se zeleninou a druhá říká, že se vaří neboli dusí se zeleninou. Tak když jsi ten specialista, tak řekni. Tak já si myslím, že specialista nejsem, to byli můj předchůdce a moji kolegové předtím, kteří měli ostrý lokty a vyjeli na soutěž. Já jsem se k tomu asi nedostal, teď nevím, jestli to ještě zvládneme v tomhle pracovním nasazení. Ale my svíčkou ani nevaříme, ani nepečeme, ale my vlastně vaříme přes noc, jakoby dlouhým vařením, protože na to samozřejmě máme technologii, která nám tohle umožňuje a tyhle ty věci jako umí. Takže my, když vaříme svíčkovou, tak nám to trvá hrozně dlouho. Ale není to tím, že bychom to neuměli, ale tím, že to chceme dělat jako pomalu a s největším vědomím a svědomím. A to nabízíte především v restauracích, nebo je to taky součástí cateringu? Protože pojďme rozdělit teda ty tvoje činnosti, takže buď máte catering výjezdní, kdy dáváte jídlo a pak máte několik restaurací, je to tak? Catering je vlastně naše hlavní gro celé firmy, tím vlastně to začalo před x lety, že jsme vlastně to byla naše jako nejdůležitější činnost a myslím si, že je i nadále a v tom se snažíme dělat takové největší kroky a skoky, abychom byli dobří a nejlepší. A v restauracích, my, jelikož ty restaurace máme různě po Praze a máme různé pobočky, takže tam máme svoje zástupce, mám tam svoje šéfkuchaře a vedoucí kuchyně, takže ty to vařej, doufám, že taky podle největšího vědomí a svědomí, nebo spíš ne, doufám, ale samozřejmě vařej, jinak by tam nebyli. A já se specializuji hlavně na ten catering, protože ho dělám už pár let. Kde bereš inspiraci? Když přijde klient, má nějakou představu, tak si asi dokážu představit, že se mu snažíš co nejvíce vyjít vstříc. Ale když ti dá volnou ruku? No, s tou volnou rukou je to málo, kdy samozřejmě máme dlouholetý klienty, kteří to nechávají na nás, což je samozřejmě to nejlepší. A ti dlouholetí to dělají tak, že byli u nás na něco zvyklí a většinou to chtějí opakovat, protože byli nadmíru spokojení a i oni se chlubějí svým hostům, co je třeba čeká. A spíš tam děláme nějaké obměny, alternativy
abychom nějakýma koutkama a něčím zajímavým, nebo co je moderní, protože ne každý měsíc děláme akci pro ty samé hosty, tak se snažíme to nějak jako inovovat, aby byl vidět ten rozdíl i ta moderná, i vlastně to, kam spěje ta gastronomie a to samotné vaření. Je pravda, že ne všechno moderní lze používat cateringově. Nicméně samozřejmě lze, ale má to vždycky nějaký ale, protože to není jako jednoduchý, jako si to uvařit v kuchyni nebo doma, nebo pro ty kvantitativní. A co je teda teď moderní? Jaký jsou trendy cateringu? Trendy cateringu... Většinou, když já jdu někam na catering, tak jsou tam řízečky. No, to už je trošku nuda, řekla bych. To je fenomén. No, není to nuda, protože myslím si, že rozlišit jako dobrý řízek, výborný řízek, anebo obyčejný je taky samozřejmě rozdílný. A i na tom řízku dělat něco zkazit, je pravda, že ty hosti to prostě chtějí a mají to rádi, doma si to ne každý udělá, tak je to takový jako na vážkách. Co se týče toho trendu, tak já si myslím, že běží to, co my přímo před těma lidma dokážeme odprezentovat, vyrobit, uvařit. Tak když ty lidi, ty hosti vidějí, jak se to připravuje, nebo že s tím je spojená nějaká činnost, tak to si myslím, že nejvíc ocenějí. A to my se snažíme směřovat na ty naše hosty, aby i oni viděli, že to není jenom jako řízej, ale nějakou tu lásku k tomu, nebo prostě nějak tu prezentaci toho jídla, to je hodně důležitý. No. Jak se vyvíjí česká gastronomie? Ty už pracuješ v gastronomii už 20 let? Je to tak? Je to tak, no. Tak jak bys to porovnal? Jako se pracuji 20 let, už to bude 20 let, co pracuji tady u té firmy. No. Tak kam to spěje? No. Nebo jak bys to porovnal před 20 lety, když se podíváme, jak jsi říkal, snažíte se tady třeba dodržovat nějaké staročeské recepty, ale přitom je to na moderní způsob, tak jaký je ten vývoj? No, rychlej a zběsilej, bohužel. Jsme lepší a lepší, tak se jo, určitě. Určitě a myslím si, že i ti hosté jsou náročnější a náročnější, což je samozřejmě dobře. I nás to někam posouvá, že ty lidi nechtějí obyčejný guláš, ale chtějí tam nějakou jako přidanou hodnotu. A i my to jídlo máme prostě pracnější. Myslím si, že dneska díky bohu už to směřuje tak, že i původ těch surovin a kvalita těch surovin, že i to hosti ocenějí, že prostě se to dělá správně tak, jak se má a že to není nějaký jako obyčejný guláš, ale že si řeknou, tak ten je prostě dobrý a je znát, že maso je prostě fakt jako měkký a ne, že to není nějaká podrážka, tak v tom si myslím, že to je, ale je to dobře. V současné době je taky spoustu moderních trendů, jako třeba veganství, no, low carb diety a podobně. Tak jak třeba ty se na to koukáš? Špatně. Mám rád maso. Ne, je to... Ale je několik směrů. Já to jako chápu. Myslím si, že je spousta lidí, kteří mají k tomu nějaký jako zdravotní problém a tak to absolutně respektuju. A nezávidím jim to, když jako se musí hlídat lepek a tak dále. Ale spíš zazlívám to těm, kteří to berou jenom, že to je jako trend. A na jedné straně stolu nechtějí obyčejnou pizzu, že chtějí bezlepkovou pizzu a něco k tomu. A na druhé straně, než jim tu pizzu donesou, tak si dají pečivo, kde ten lepek je. Tak to potom jakoby nás zamrzí, protože s každou tuhletou dietou nebo intolerancí je mnohem víc práce jak s normálním jídlem. No. To já ne, že bych to chtěl jako schazovat, ale samozřejmě je to jakoby složitější, když to člověk chce dělat jako pořádně a nebrát nějaký polotovar. A tak tohle je potom tak jako škoda a je to si myslím, že nefér. Už se vám stalo, že nějaký zákazník chtěl catering vyloženě třeba veganský? Nebo vyloženě specifický? Myslím, že jo, určitě tam byl nějaký jako vegetariánský, to tam stoprocentně proběhlo, ale něco jako úplně závratného, s čím bychom si nevěděli rady, tak si naštěstí ne. A něco takového bláznivého třeba? No, ty mezinárodní firmy a ty velké společnosti, které tady dělají různý ty kongresy a takhle,
tak tam je to znát, že my většinou jsme dělali, já nevím, třeba 10% z celého množství, tak se dělali nějaký vegetariánský, možná veganství. A teďka to číslo, to procentuální číslo se jako hodně, hodně zvedá a je to vyšší a vyšší, protože prostě fakt je to ten trend. No. Je to trend, je to tak. A co ty máš teda nejradši? Nejradši. Co ty nejradši jíš a co nejraději vaříš? To je ostuda, to je ostuda. Nejradši jim asi to, co si nemusím dělat já sám. Jo. Je to tak, že takový to typický... Kovářová kobyla? Ano. No je, je to tak. Jasný. Ne, no. Doma teda vůbec nevaříš. No tak doma na to není tak jako úplně čas. A včera jsem dětem vařil krupicovou kaši, tak to bylo super. Takže dobrý. Takže vařím doma. Ale není na to čas. I kovářová kobyla, takže i ty kuchaři, myslím si, že spousta z nich si jako nesedne k tomu, aby si dala hezký oběd a v klidu oběd. Ale tak se tak jako trošku odbýváme, no. Ty jsi členem Nestlé Culinary Team, říkám to ano, správně. Ano, co myslím, to, že co hrdý to člen. Je? Co to je? No, firma Nestlé a její šéf kuchař, tak dostali úžasný nápad, že chtějí jet na kuchařskou olympiádu, která bude příští rok v únoru ve Stuttgartu. A zvolili si, hledali tým kuchařů, který by do toho šel jakoby s nima, pod samozřejmě jejich nějakou záštitou, protože ta prvotní myšlenka pramení jako u nich. A slovo dalo slovo a pár dobrých nápadů. A oni mě nabídli, že můžu jít do toho s nima, tak to samozřejmě já jsem byl strašlivě rád, komu se to kdy jako poštěstí. A tak jsme si na to klepli a vlastně už to bude 3/4 roku, co se na to nějakým způsobem připravujeme a co to dáváme dohromady. A jak se na to teda připravuje? Trénujeme. To mě zajímá. No, děláme živý tréninky, abychom si to vlastně vyzkoušeli, protože jet na tu olympiádu zní hrozně dobře. No a hrozně v čem tam je soutěžit? Já si to vůbec nedokážu úplně představit. Úplně ve všem, co se týká vaření, je to vlastně o tom, že se muselo vymyslet nějaké menu. Muselo se vymyslet tematické menu, takže budeme dělat české menu. Muselo se vymyslet, co tam všechno bude. Je tam 7 chodů, je tam omezený rozpočet, takže se musel hlídat food cost, aby tam nebyly drahé suroviny. Je to prostě 20 lidí, takže my se tam musíme vejít s hrozně malýma nákladama. Je to omezený samozřejmě množstvím kuchařů, což je další faktor. Je to omezený časem, že na to máme jenom 5 hodin, plus potom vydávání. No a je to omezený i tím, co se bude potom odehrávat v té kuchyni. Takže my tam jedeme všichni poprvé z toho našeho týmu. Takže, kolik vás je v týmu? 4 kuchaři, 2 pomocníci, 1 coach, trenér, 2 náhradníci. No jako ve finále je nás jakoby velká grupa a všichni se zúčastní těch tréninků, protože kdyby se náhodou něco stalo, tak je to samozřejmě důležitý, aby to nestroskotalo na jednom člověku. A jak se to vlastně tam bude odehrávat, tam nás pustí do koje, který říkají kuchyň, kde jsou nějaké technologie a my musíme dodržovat od hygieny, od správných výrobních postupů, od času, no, jako je spousta faktorů, tak doufám, že se s tím operem, no. Bude to zajímavý, ale tak kdyby jsme jako si nevěřili a kdyby jsme jako nechtěli, tak by to nemělo smysl, ale myslím si, že všichni ty kluci, takový kámoši doslova, tak táhnem za jeden pro vás a všichni mají jako samozřejmě stejný cíl. Kolik zemí se účastní? Asi 56 zemí, no, hodně. Ono je tam několik jako kategorií samozřejmě, jsou tam národní týmy, jsou tam junioři, studená kuchyně, teplá, takže my jedeme dělat jakoby cateringové vaření. No tak uvidíme, co to s náma udělá. Jaký máš ještě další třeba profesní cíle? Protože jako, když jsi ten nejvyšší šéfkuchař celé grupy, tak co třeba nějaké ocenění? Co Michelinská hvězda? Nemáš třeba takové ambice? To si myslím, že už asi ne, tak není mi 20, ani 25. A ten catering a ta práce směřuje jako jiným směrem. A myslím si, že já bych nechtěl být ten, kdo si bude celý rok hrát jako s jedním jídlem, ale já chci být součástí toho týmu a toho neuvěřitelného množství, co se tam jako musí udělat, že se toho jako možná i nechci vzdát, protože to dělám dlouho, myslím si, že to dělám jako snad dobře, snad jo, asi jo teda. A možná by mi to asi chybělo. Vzhledem k tomu, že se blíží Vánoce a tím asi hodně náročná sezóna,
Tak jaké máš ambice na Vánoce? Recepty. Typicky vánoční. Už aby to bylo za náma. Už aby to bylo za náma. Je to těžký. Já jsem zastáncem samozřejmě kapra bramborového salátu. Na to se asi těší každý normální z nás. Ale myslím si, že opomíjený Kuba, když je jako dobře hezky udělaný a možná, když nebude skrup, ale z jakýchkoliv dneska moderních věcí, tak tomu bych se asi já vůbec nebránil. Když už máme vidět to zlatý prasátko, tak ať je k tomu aspoň nějaký důvod. A na Silvestra? Na Silvestra? Bez alkoholu. Já to budu mít bez alkoholu. Ne, jenom jako střídně. Ne, to vůbec ne, to doufám, že ne. Já jsem vlastně na Silvestra asi nikdy nebyl v práci. Tak letos to bude asi zřejmě zrovna tak. A na Silvestra hlavně se asi nepřejí, protože to vždycky tak dopadne, což není dobře. Tak si to všichni vyčítí. Tak já ti moc děkuju za rozhovor a budu držet palce v únoru. A doufám, že si dočtu, že máme nového olympionika. Moc bychom si to přáli, no, snad jo. Zaberem, tak. Přidáme. Určitě. No a já jdu ochutnat. Tak šup do toho. Super.